vrtulník Mi-24 po dobu přistání vrtulníku Mi-171 Eš, který provádí zajištění prostoru ze vzduchu. Právě vidíte zajišťovací skupinu, která provedla výsadek, kontrolu plnosti členů, materiálu a odlet vrtulníku. Skupina zaujímá své pozice, rozděluje se na 3 podskupiny. Tyto podskupiny vyhledávají a zaujímají pozorovací stanoviště a palebné sektory. Po zaujatí těchto pozic pozorují objekty a činnost nepřítele. Na základu předávají zprávu o dosažení prostoru zaujetí. Teď pozoroval jeden z nepřátel nějakou činnost. Naši vojáci reagují tím, že opětují palbu, střílejí po nepříteli, vypomáhají spalení sektorů, zajišťovací skupiny a snaží se překvapit a překonat veškerý odpor nepřítele. Poboční střelbí se úderná skupina rozděluje na podskupiny. V tuto chvíli vojáci použijí zadýmení, aby byl jednodušší přístup k místu přepadu. Jak jsem ji říkal, skupina se dala do pohyba, rozdělená na 3 podskupiny, začínají prohledávat danou oblast, likvidují nepřítele, vyžádali si na podporu bitevní vrtulník Mi-24, který zajišťuje danou oblast od příchodu dalších nepřátel. Tři nepřátelé jsou mrtví, jeden, který vyběhl, je zraněn. Po zjištění se jedná o osobu, která měla být dopravena na základnu. Je provedeno prvotní ohledání a ošetření.